listopadové večery budou na Benediktu patřit hudebním produkcím a hned 3. dne 11. měsíce přivítáme nadupanou čtveřici Rainbreakers. Stejně jako Beatles jsou i Rainbreakers z Liverpoolu a stejně jako kdysi Brouci, tak dnes i Rainbreakers přinášejí do hudebního světa závan čerstvého vzduchu. Dynamika, napětí, energie, rock, blues, psychedelie. Zvuk 3. tisíciletí a fenomenální kytarista Charlie Richards. Jsou naštvaní, rebelují proti konzumnímu životu a na pódiu krvácí. Podobně koncentrovaně a urputně hrála ve svých začátcích legenda 60. let The Free. Na 2 prestižních britských festivalech Great British Rock and Blues Festival a Wilderness Festival v roce 2016 Rainbreakers tak zaujali publikum i odborníky, že byli ihned nominováni do British Rock Awards v kategorii nejlepší začínající kapela. Klasický big beat pro 2 kytary, energie jako z elektrárny a elán třicátníků. To jsou liverpoolští Rainbreakers. Nenechte si je ujít v neděli 3. listopadu tady u nás na Benediktu v 19 hodin. Těšíme se.